Červen, sjezdovka na Pekláku, davy dětí. Takový scénář mívalo v předchozích letech zahájení Českotřebovského týdne sportu. V roce 2020 bychom ale nejen na souboje mladých sportovců čekali marně. To riziko prostě toho, že by se něco stalo, je pořád velký a myslím si, že by bylo velký i v tom červnu. 22. ročník měl opět nabídnout další pohybově zaměřené aktivity na všemožných venkovních a krytých sportovištích. Počítalo se rovněž s doprovodným programem, v jehož rámci nechybí vyhlášení nejlepších aktérů soutěží, různá vystoupení a koncerty. Tuto nadstavbu by byl hlavní organizátor ochoten oželet, ale nakonec se ukázalo, že by i přesto bylo akci složité uspořádat. Řešili jsme i variantu toho, že bychom udělali něco okleštěného bez náměstí s dětma třeba jenom odpoledne na sportovištích. A shodli jsme se na tom, že bude rozumnější pro letošek týden sportu zrušit, protože může nastat situace, kdy děti ještě budou doma. To znamená, neměl by kdo sportovat a pokud se školy otevřou a děti půjdou do školy, tak budou dohánět to, co zameškali. Lecos, i když stejně jako u školáků nikoli vlastní vinou, zameškali také hudebníci a další kulturu obstarávající profese. Po jejich vystoupeních by byl možná hlad v náhradním termínu, ten by však nebylo snadné najít. To potvrdila též starostka města, které je jedním z významných sponzorů týdne sportu. Mám už nyní informace o tom, že řada kulturních akcí, které se měly uskutečnit teď během jara, tak se přesouvají na podzim. Interpreti, kteří se dnes potýkají s dopady vládních nařízení, tak budou mít pravděpodobně nabito. Proto je organizátor požádal, aby ve svých kalendářích nezapomněli na Českou Třebovou. Já teda jim všem slibuju, že na příští rok necháme ten program stejný, jako jsme ho měli připravený, a víceméně ať si zablokujou tenhle termín a že to bude taková jakoby úlitba tomu, že vlastně se to letos nekoná. Týden sportu není ani první, ani poslední událostí, která musela být v důsledku koronavirové krize zrušena.